víte, na Andělu se setkávalo mnoho trolejbusových tratí do všemožných směrů. Jedním z nich byla i trať, která vedla přes Smíchovský pivovar až do Chuchelského závodiště. Trať do Chuchle byla postavena v roce 1953 a spuštěna o rok později. Začíná zde, v Dieselhoferových sadech, a vedla přes dnešní ulici Svornosti. Poté pokračovala dále na pivovar Staropramenu a dále pak i na Lihovar. Kde se nachází menší smyčka? Kde můžeme ale najít mnoho stop? Například dala tvar tohoto rinku. Poté trať vedla ulicí Vladislava Vančury, dnešní Strakonickou, kde podjížděla i nový bránický most Inteligence. Na němž taktéž můžeme najít stopy po trolejbusech. Podél řeky Vltavy se trolejbusy dostaly až sem na konečnou Velká Chuchle, dnešní Dostihová, která je poblíž závodiště. Ale i zde jde vidět, že předtím tady bylo obratiště. Provoz na chuchelské trati byl ukončen už po 6 letech. Důvodem byla stavba nové Strakonické ulice, takže trolejbusy byly nejprve zrušeny jen dočasně, což se pak bohužel změnilo na trvalý stav. Za pár let by se tato skutečnost měla stát minulostí, ale to si pobíme v nějakém dalším videu. Doufám, že se vám tady to video líbilo a avuj!